Tak jako chodíš se mnou, nebo s ní, nebo co? Můžeš mi něco říct? V poslední době vás lidé mohli, nebo diváci mohli nejčastěji vidět v televizním seriálu, kde hrajete feťačku. Tohle je naprosto odlišná role. Vybíráte to záměrně? To tak ke mně přichází a já vybírám z toho, co ke mně přichází, ale tím, že vlastně tenhle scénář psala Irena Hejdová a film režírovala Michaela Pavlátová, který mám obě strašně ráda, tak jsem o tom vůbec ani na vteřinu nepřemýšlela, strašně jsem se na to těšila a přesně to, co jsem si představovala, to splnilo. A stejně jako vaše postava taky neznáte ICQ? Ne. Ty miluješ? Ne, neptej se mě na to, prosím tě. Ale mě už nemáš rád. Ale já tě mám rád. Tak proč? To už je druhá premiéra tady na festivalu. Hodláš představit ještě nějaký film? No zítra ještě máme speciální projekci Gimplu, což já jsem třeba nevěděl. Takže tam jako taky půjdu. No a už nějak, jako už toho mám fakt strašně moc, už jako toho mám plný brejle. Protože ke každému filmu je tisíc dalších rozhovorů, jak do televizí, tak do novin nebo časopisu a to. Plus ještě nějaký ty party, člověk tady musí stihnout, že jo, takže v tomhle smyslu je to jako dost náročné. Vybíráš to záměrně, aby byly ty role jiný? Já mám pocit, že už tak poslední moje čtyři filmy jakoby se dost liší. A jako samozřejmě, že tam záměr je, kalkuluju úplně jakoby jasně, no. Co bude příště? Co bude příště? Teď bude pohádka. Trochu drzá otázka, princ nebo žabák? Princ nebo žabák? Jo, takhle to... Princ, který vypadá jako žabák, to je právě, to tady ještě nikdy nebylo, to bude naprosto jako převrat.